Trollové jsou poměrně známou figurou ve fantasy příbězích a ani svět čar a kouzel není výjimkou. V podstatě je to dokonce první z fantastických zvířat, se kterým se Harry potkal tváří v tvář. A rozhodně by se toto setkání na dívčích záchodech nedalo označit za nějaký příjemný dýchánek. I proto se v dnešním obludném obludáriu podíváme právě na troly. Trollové jsou až téměř 4 metry vysoká stvoření, obdařena obrovskou silou. S tím souvisí i jejich hmotnost, která je v dospělosti obvykle okolo 1 tuny. Živí se syrovým masem, a to víceméně jakéhokoliv druhu. Nepohrdnou lesní zvěří, rybami, ale i lidé jim velmi chutnají. Obecně jsou agresivní a díky jejich nepříliš vysoké inteligenci je jejich chování dosti nepředvídatelné. Jejich společnost taky nežije v nějakém velkém řádu a obecně nedokáží mnoho základních úkonů, které jiní tvorové zvládají. Přestože jejich vzezření působí poměrně lidsky, nebyli označeni jako osoby, nýbrž jako zvířata. O tom si trošku více řekneme dál, ale je to z pochopitelných důvodů, a to proto, že se s nimi nedá příliš dobře komunikovat. I mezi sebou se dorozumívají jakýmsi mručením. Někteří inteligentnější jedinci jsou ale skutečně schopni pochopit několik desítek lidských slov a výrazů. A když s nimi někdo umí vhodně pracovat, dá se z nich vycvičit něco jako strážce. To jsme mohli vidět například v době, kdy byl Harry ve 3. ročníku. Poté, co se buclatá dáma vrátila po útoku Siriuse Blacka ke vstupu do nebelvírské společenské místnosti, byla její ochrana podpořena právě skupinkou bezpečnostních trolů. Buclaté dámě to možná dodalo na sebevědomí a opravdu se cítila daleko více v bezpečí, studenti už se v jejich přítomnosti necítili tak jistě. Obecně se totiž lidské snahy o soužití s troly příliš nedaří. Když se formovaly britské zákony, Bardock Maldoon, tehdejší v podstatě ministr kouzel, vyhlásil, že všichni tvorové chodící po dvou dostanou status osob. A právě tyto tvory pozval na přátelské setkání. Což už, jak jsem naznačoval v předchozí pasáži, asi úplně dobře nedopadlo. Trolové začali místnost demolovat svými kyji a to rozhodně nebyli jediní tvorové, co se takto zachovali. Další setkání svolané Elfriedou Kleggovou dopadlo podobně. Ta se rozhodla pozvat jen tvory schopné mluvit lidskou řečí. Škodolibí skřeti ale troly naučili pár slovíček a tak se demolice opakovala. V tomto případě tam bylo ale daleko více tvorů, kteří jsou sice schopni mluvit lidskou řečí, ovšem jejich nebezpečnost je ještě několikanásobně vyšší, viz třeba akromantule. Ve snahách o poličtění trolů nedopadl dobře ani Barnabáš Blouznivý, který se snažil troly naučit balet. Za to byl odměněn mnoha ranami kyjem, na které se dodnes můžou studenti dívat na gobelínu v 7. patře. Všechny tyto informace a události dost možná vedly k tomu, že označení troll se používá i v rámci kouzelnického známkovacího systému. Třeba u zkoušek náležité kouzelnické úrovně neboli NKU. Že jde o nejhorší možnou známku vůbec, jste asi pochopili, a obecně se výraz troll dá využít jako nadávka v kouzelnickém světě. Obecně tuto nadávku použijete, pokud někomu chcete říct, že je hloupý, což je asi zjevné, trolové opravdu mají velmi malý mozeček na to, jak velké mají tělo, anebo tím samozřejmě můžete vyjádřit, že někomu nebylo dopřáno příliš mnoho krásy, což nebylo dopřáno právě ani trolům. Jsou ale kouzelníci, co si s nimi dokáží poradit. Třeba profesor Quirrell sám prohlásil, že to s nimi prostě umí. Krom zmiňovaného trola na dívčích záchodech si připravil trola i na cestu za kamenem. Měla to být další překážka, která měla zabránit jakémukoliv narušiteli, aby se ke kameni dostal. Díky bohu se Harry nemusel s trolem vypořádat v tomto roce podruhé, protože už to za něj právě Quirrell udělal. Dále tu byl třeba pan Skrk, který zase podle slov Percyho uměl mluvit trollsky. Byť teda Fred namítal, že mručet a ukazovat na předměty, jako oni umí každý. Zlatoslav Lockhart jim zase věnoval jednu celou knihu, Toulky z troly. Jenže jak víme, většinu toho, co napsal, sám nezažil. A jako poslední zajímavost této pasáži dodám, že troll je i maskotem norského fanfarpálového mužstva. Na závěr se ale vraťme k jejich životu. Kromě síly se nedá říci, že by disponovali nějakou skutečnou magickou schopností. Pokud ano, šlo by určitě o nějaký velmi základní druh magie, ovšem jeho projevy nemáme nikde nějak naznačeny a tak se o tom prostě nemůžeme bavit. Samozřejmě jsou ale trolové, podobně jako obři, poměrně odolní vůči fyzickým ranám a kouzlům. To ale pochopitelně ovlivňuje i jejich velikost, hmotnost a jejich tlustá kůže. Pravlastí obrů je Skandinávie. V současnosti jsou ale rozšířeni i v dalších oblastech severní Evropy a také na britských ostrovech. Existují jejich 3 základní druhy: horský, lesní a říční troll. Horský troll je z nich největší a také nejnebezpečnější. Je holohlavý a má světle šedou kůži. A právě tento druh trola měl být ten, co se dostal do školy na předvečer všech svatých. Lesní troll potom nebývá plešatý, obvykle mu hlavu zdobí rozcuchané, řídké, zelené nebo hnědé vlasy. Jeho kůže je pak spíše dozelená, což asi vypovídá o tom, že je lesní.
Trolové říční si pak našli oblibu v životě pod mosty, což určitě znáte i z nějakých jiných pohádek a příběhů. Říční trolové bývají někdy ochlupeni po celém těle, na rozdíl od jejich větších kolegů, a na hlavě se u nich objevuje navíc pár rohů. V podstatě se dá říci, že to je všechno, co o tady těchto tvorech víme. Ve filmech ani knihách nedostali nějak mnoho prostoru a asi se to dá pochopit, protože tady z těchto informací vidíte, že nejde o až tak zajímavé tvory. Já doufám, že jste si další díl Obludného obludária užili, přestože byl asi pravděpodobně jedním z nejkratších, který jsem kdy vydal. Pokud se vám skutečně líbil, budu samozřejmě velmi rád, kdybyste ho ohodnotili lajkem, a pokud tento kanál ještě neodebíráte, určitě byste tak měli učinit, pokud vás zajímá svět Harryho Pottera. Pokud by vás tvorba oslovila natolik, že byste mě chtěli podpořit finančně, můžete to udělat přes tlačítko Připojit se, a ti, co tak učinili, se právě teď mohou vidět na obrazovce.